životopisné údaje jsou uvedeny v důvodové zprávě. Ve všech případech jde o kandidáty, kteří již funkci přísedíců tohoto soudu vykonávali a mají zájem vykonávat i nadále. Zájem o volbu těchto kandidátů potvrdil písemně rovněž předseda Městského soudu v Praze. Kandidáty splňují podmínky vyžadované zákonem, tedy jde o občany České republiky, způsobilé právní a bezdůvodné, kteří splňují podmínku věku nejméně 30 let a mají trvalý pobyt v Praze, což je patrné z důvodové zprávy. Přísedící jsou voleni na 4leté období. Navržené usnesení zastupitelstvo volí 20 nových uvedených přísedících. V současné době vykonává přísedících v Praze 341 osob, mezi dobí skončili 3 přísedící. Děkuji za úvodní slovo. Otevírám rozpravu, do které jsou přihlášeni občané hlavního města Prahy. První přihlášenou je Kristýna Letaová. Vážení zastupitelé, vážení pane primátore, vážení hosté a vážení občané, dovolte mi vyjádřit se k volbě přísedících u Městského soudu v Praze. My všichni, co tady jsme, asi víme, že podle zákona 6 z roku 2002 o soudech a soudcích se přísedící u soudu volí na zastupitelstvech a že se volí z řad bezúhonných občanů České republiky, kteří jsou starší 30 let, jak tady říkal pan primátor. Ale nevím, jestli si všichni uvědomujeme tu závažnost toho rozhodnutí, to, že přísedící mají skutečně velké pravomoce, to, že ke každému soudci patří 2 přísedící, kteří ho potom mohou přihlasovat a že ti přísedící se neúčastní jenom civilního řízení, ale i trestního řízení, že potom rozhodují o trestných činech, za které přísluší tresty 5 a více let. Myslím si, že tohle je velice důležité si uvědomit a tady v tom tisku Z88 mám v důvodové zprávě mají nějaké životopisné údaje těch přísedících. Já jsem tady našla jenom to, že splňují ten požadavek bezúhonnosti a tak dále, ale nic více o nich nevíme a nám jako občanům není ani jasná přímo ta procedura, jakou jsou ty kandidáti navrhováni. Víme tady, že nějakých 20 osob, kteří tu funkci vykonávali už v minulosti a že se k ním vyjádřil předseda Městského soudu v Praze, jakože je to v pořádku, ale nevíme, jakým způsobem bylo těchto 20 osob navrženo, jakým způsobem ty kandidáty vybíráte. A to je skutečně velký problém. Já tady vidím třeba, že jednou z přísedících je magistra Marcela Palíková. Kdo to je? U ústavního soudu je ústavní soudce Palík, je jeho příbuznou, nebo je to jenom shoda jmen, skutečně netuším. A poslední věc, kdyby mě tady zase někdo chtěl nařknout, že tady snad jsem jako zástupce nějaké politické strany nebo tisková mluvčí někoho, tak bych chtěla říct, že jsem tady dneska za občanské sdružení Pražské fórum, které jsme založili s Alenou Vykuškovou a s Václavem Němcem. Děkuji. Dále do rozpravy z řad občanů přihlášen pan Karel Berka. Děkuji za slovo. Vážený pane primátore, předsedající, přísedící Městského soudu v Praze mají nesmírnou moc, jak už zde bylo řečeno. Proto žádám pana primátora, který je předkladatelem, o písemnou odpověď. Proč nepožádal občany hlavního města Prahy v listě, který vydává Praha za mnoho milionů korun, aby se občané přihlásili na místa přísedících Městského soudu v Praze. To máte primátory taky
20 navržených přísedících se osobně představilo a sdělilo své životopisy a morální profil, tak jak to ukládá zákon. Rozhodující pro přísedící soudu je znalost ústavy. Rád bych seznámil s neústavním rozhodnutím ústavního soudu, které se týká svobodných voleb do kraje Praha, jak je ústava, a které se konaly v říjnu 2010. Ústavní soud na utajeném zasedání rozhodl, že volby provedeny podle zákona o volbách obcí, ale zvolení zastupitelé mají mandát do kraje. Absolutně protiústavní porušení ústavy, ústavní soudem. Za druhé, když 60% občanů v Praze, 250 000 voličů, podepíše čestné prohlášení a petici, že novodobou ODS a ČSSD, tak jsou volby přesto platné. Podvody se totiž dělají s volební schránkou, která je po dobu 10 hodin v moci represivních orgánů státní moci. Takže ústavní soud rozhodl. Falšujte volby, vítěz bere vše. Další závažný případ pro nové přísedící. A se vyjádří, jak ji budou řešit. Závidíte žlutý plakát o politickém vězni panu Jiřímu Fialovi. Politický vězeň pan Jiří Fiala vyhrál před 5 lety spor Evropského soudu pro lidská práva. Prostým článkem kdy ústavy je český soudy tento rozsudek plné světlomítry v rozsudku českých soudů. Naopak za to, že pan Jiří Fiala hájí své oprávněné zájmy, je již 3krát v nezákonné vazbě, za což mu musel stát platit odškodné. Jednou v nezákonné vazbě propuštěn až na osobní zásah prezidenta republiky. Nyní již po 4. opět nezákonné vazbě již 3. měsíc a těžce nemocný je vláčen po soudech. Co uděláte, vážení přísedící s politickým vězněm, pane prezident Jiří Fialou? Žádám vás vaše vyjádření na tomto zasedání. Děkuji. Dále do rozpravy přihlášen pan Aleš Moravec. Vážení občané, děkuji za slovo. Mohl bych si jménem občanů za svá práva protestovat proti systému zvolení 20 přísedících soudů, který neodpovídá zákonu 6/2000 Sbírky. Takže ptá se Švejk pana nadporučíka Lukáše. Pane nadporučíku, tak máme schválit tady 20 přísedících proti zákonu? A pan Lukáš odpovídá, vážený Švejku, to je podle toho nového prohlášení demokratičnosti tady naší rady, že vlastně nebude žádná volba, protože 20 přísedících je navrženo a 20 má být schváleno, takže volba jako taková se nekoná. Takže to je návrh. Podle zákona správní následující postup a přesné časové souslednosti paragraf 64 kandidáty do funkce přísedícího navrhují členové zastupitelstva hlavního města Prahy. To za prvé. K navrženým kandidátům si zastupitelstvo vyžádá vyjádření městského soudu pana Sváčka a zastupitelstvo hlavního města Prahy následně volí přísedící městského soudu. Tak zní zákon a ten není zde dodržován, protože 20 přísedících je někým vybráno. Ti se nepředstavili, neukázali se tady zastupitelstvu a jak vidno zastupitelstvo a žádný zastupitel tady nevidím, že by někoho navrhoval dalšího. Když má zastupitelstvo je navrhoval
ten zákon zní jasně a tady vlastně je porušován. A to teda si nemůžeme my občané za svá práva, kteří chtějí, aby zákony byly dodržovány, bylo dodržováno. To je prostě nefér hra s občany. Domníváme se, že to je způsobeno tím, aby u těch soudů byli prověření odborníci, kteří nebudou perlovat a budou hodní a budou poslouchat pana Smáčka a případně taky, když budou zvoleni tady naším panem primátorem, tak budou taky hlasovat na stranu nebo budou rozhodovat neprospěch tady našeho vedení. Tak to požadujeme za absolutně neférový vůči jak občanům, tak proti zákonu. Proto navrhujeme. Tak jenom žádám čas. Dobře, žádáme, aby se přísedící zastupitelstva představili. Aby předložili svůj životopis a profesní profil. A aby také zastupitelé navrhli své vlastní kandidáty, aby bylo z čeho opravdu volit, a ne 20 za 20. Děkuji vám za pozornost.